Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu tady na Hero, hovory s Nikim. Ahoj. Tak Niky, já jsem si říkala, blíží se Vánoce a my jsme docela dlouho se tě neptali, jestli věříš v Ježíška. A jakoby, můžeš to nějak rozvinout? No, že kluci tak mi říkají, že to chystají rodiče, jakože, což jakoby chápu, že by to třeba dělali nebo něco. Ale potom mi musí vysvětlit, jak to funguje teda u nás doma, protože kdo by to chystal, protože vždycky tady na tebe čekáme, ty se oblíkneš a hned jdeš s náma ven a potom přijdeme a jsou tady ty dárky. Chodíme pouštět prskavky, že? A ty vlastně, je to tak 2 roky asi, tak už právě ti ve škole děti jako říkali, že Ježíšek jako neexistuje a ty kvůli tomu se vlastně přihlásil do kroužku náboženství, protože tě zajímaly ty informace a tak. Tak od té doby, co schodil teda do toho náboženství a dozvěděl se různý ty věci, tak v toho Ježíška věříš víc nebo míň, nebo už máš nějaký třeba pochybnosti nebo něco? No, že já v ní asi věřím, no, že prostě nevím 100% prostě existuje, že jo, protože věda to vyvrací a zase náboženství říká, že to tak je, takže já nevím, prostě to nikdo neví, takže to, ale věřím na něj prostě, no. Ale jako nevím, jak se nosí ty dárky, protože nevím, no, protože prostě nevím, ale zase nechápu, jak by se tady ty dárky najednou objevily, když my tady na tebe čekáme, až se oblečeš a ty hned jdeš s náma, tak jak by se tady najednou zjevily ty dárky, protože to by tady maximálně třeba přichystala ta babička to tak to bychom jí určitě věděli, jak jde, a když ne, tak by to tady za tu chvilku určitě nestihla přichystat. A ještě se zeptám, já jsem teď nedávno zrovna řešila na Instagramu, že jsem tam říkala, že nemáte rádi s Deniskem moc nový věci, jako oblečení a takový, že jako cedulky, že jo, a tak dále prostě. A někdo se mě tam jako ptal, jestli nemáte rádi a i nový jako věci jako celek, prostě jako myslím třeba hračky nebo tak. A já si třeba pamatuju, nevím, jestli si to pamatuješ ty, tak je to možná třeba 2-3 roky zpátky, tak ty jsi napsal nějaký dopis Ježíškovi, on ti ty dárečky jako donesl, ale donesl ti nějaký dárky navíc a ty jsi byl, ne že jako naštvaný, ale byl jsi takovej jakože pak zděkoval třeba a jako říkal jsi, tak ten Ježíšek jako hodnej, že mě donesl navíc, ale třeba ten úplně první moment byl opravdu takový jak kdyby naštvaný, že ti jako donesl něco navíc oproti tomu, s čím ty jsi jako počítal. Jo, že to si pamatuju, že to byly ty takové hry, ne? To nevím popravdě už, jenom si pamatuju, že ti dones prostě něco navíc. Ale určitě vím, že mi dones takový ty brýle prostě s hulnohama, takový tu hru. Takže to je dobrá ta hra, no. Ale že, nevím, že mě se to, jako jsem rád, ale prostě se mi to nezdá takový fair, nebo jak to říct, protože když já si přeju jen tohle, tak chci tohle, ale ten Ježíš mi potom donese něco a třeba se mi to nemusí líbit, takže bych mohl být třeba jakoby prostě zlej, nebo jak to říct, protože vlastně to, ale zároveň by prostě, že on mi furt něco dál, ale já jsem za to naštvaný, ale protože já jsem to nechtěl. Třeba. No jde tam třeba i o to, že prostě ty jakoby s něčím počítáš, že to bývá i ve škole, s něčím prostě počítáš jakoby a teď vlastně ten Ježíšek ti jakoby, když to řeknu blbě, jako změnil úplně jako ten tvůj předpoklad. Prostě ty předpokládal, že dostaneš tady třeba 5 dárků, že jo, bude to tady to a teď najednou od těch donesl třeba 10. A je to prostě i to, že vlastně jakoby ten autistický, když to řeknu, jakoby rys toho, že vlastně tebe naštve to, že jako, jak to mám říct, že jako vlastně tě vyvedl z míry celkově tím, že vlastně porušil jakoby to tvoje přání, nebo já nevím, jak to mám úplně přesně jako vysvětlit, jakože
udělal vlastně něco, co dělat jako neměl, protože ty jsi prostě chtěl tady 5 dárků a kdybys tam třeba napsal, chci tady těch 5 dárků, plus mi můžeš donést třeba 2, který chceš ty sám, tak už by to bylo jako asi podle mě něco jiného, než když ti donese dalších 5 dárků, který ty jsi prostě nechtěl, nepočítal se s něma a už ti jako narušuje vlastně ten tvůj jako den, nebo já nevím, jak mám říct to správné slovo. Že já jsem byl kvůli tomu naštvaný, jakoby, protože já jsem jakoby ještě nevěděl, co to je, nebo jak to říct. Takže jsem byl jakoby z toho naštvaný, že co když se mi to nebude líbit, takže on mi tady dal nějaký dárek a já za to budu ještě naštvaný, jako, že jo, prostě protože se mi to nebude líbit třeba. A ještě teda, když jsme třeba u toho, tak spousta autistů neumí jakoby vyjádřit tu emoci. Ty teda zrovna bych řekla, že dost, že jako od malička prostě byl vždycky jako vděčný i třeba za ponožky a tak, jako předpokládám, že to bylo proto, že jsi myslel, že konečně budou ty praví a že konečně ti budou jako sedět a nikdy vlastně jsme nenašli ještě ty úplně praví, když tady ty, co máš teďka, tak ty jsou docela fajn, že? Ty jsou dobrý. No, ale chtěla jsem jako říct, že třeba já jakoby nemám ráda překvapení, nerada prostě dostávám jakoby dárky, o kterých třeba nevím, já už vlastně jako dítě, tak jsem jako hledala po celém baráku, jestli právě někdo nejsou schovaný třeba ty dárečky, protože jsem taky nevěděla, jestli ten Ježíšek existuje nebo neexistuje, že jo. A abych věděla, na co mám být jako právě jako připravená, protože já třeba neumím dát tu radost najevo, jako já třeba vevnitř to jako cítím, mám jako radost, jsem třeba jako šťastná, pardon, ale neumím prostě jakoby jako to udělat. Vlastně musím jako v úvozovkách tu radost navenek jako předstírat. Víš, tak jestli je to pro tebe třeba taky těžký, protože já vím, že to se raduješ docela jako dost, ale třeba to taky jakoby předstíráš, když to tak jako řeknu. No, že já jsem šťastný, jako prostě, ale mně se zdá, že když jsem šťastný, tak udělám jakoby reakci takovou, že to je vlastně, jak kdyby hrál nějaký film, kde jsou amatérský herci, se mi zdá prostě, jakože, že prostě to, ale jakože já z toho tak mám radost, ale vlastně nevím. Jakože když to řeknu třeba za sebe, tak mě jako třeba vadí, nebo jako vadí, teď to říkám jako naplno, jakoby, jo, ale jako v úvozovkách mi vadí, že tu radost jako musím dát najevo, že vlastně třeba dám příklad, třeba Áďa, když mě něco jako koupí, takže jako potřebuje slyšet tu odezvu vlastně. Že kdyby mě jako ten člověk nechal, ať si mám tu radost prostě uvnitř, tak ji vlastně mám. A nepotřebuji už to dávat jako najevo, ale je to takový jako slušnost, že jo, aby ten člověk měl taky radost, že ty máš radost z toho dárku a tak jako chci, jako jestli to máš jako vlastně taky tak, že tu radost v úvozovkách předstíráš. Ty ji máš, ale máš ji prostě vevnitř a kdyby bylo na tobě, tak bys ji ven už jako nepotřeboval dát. Ale protože chceš udělat radost mě třeba, že jo, nebo babičce nebo tak ji vlastně jakoby předstíráš prostě. Někdy jo, někdy ne, no, ale jako že ono hlavně třeba, nevím, když jsem třeba dostal ty ponožky, tak si jako řeknu, nebo že bych normálně řekl, dobrý, mám ponožky, takže to můžu zkusit, ale protože prostě to jsou ponožky a můžou to být ponožky, které budou třeba sedět, tak vlastně budu radši, nebo jakoby. Jo, ale já třeba jsem si všimla několikrát, že už třeba hlavně babička to dělá, že ti prostě něco dá, třeba nějakou mikinu nebo tepláky nebo něco a teď ty máš jako vlastně strašnou radost, jako před ní, že to, ale pak je hodíš do skříně a nikdy je třeba nenosíš. A nebo si je vezmeš jenom, když babička má přijet. Aby vlastně zase si udělal tu radost, že je nosíš. No, s těma Nikeovýma teplákama to tak ze začátku bylo. Teď už si je docela jako, že si ho občas vezmeš i tak, ale fakt ze začátku si třeba vůbec nenosil. Fakt jo. A i když jsi byl malej, tak jsi to tak hodně jako dělával. Tak si jenom jako říkám, jestli prostě tu radost dáváš taky najevo jako jenom proto, abys vlastně udělal radost tomu člověku. A jinak máš radost vlastně uvnitř jako v sobě a nepotřebuješ ji jako vydávat nahoru. Ale ne. Mě to jenom tak napadlo. A ještě teda, aby jsme se vrátili k tomu dotazu jako původnímu, tak tam... Ještě já k tomu chci říct, že já nevím, jako vím, že mám radost, akorát nevím, jestli jako prostě tu
radost vyjadřuju tak, že mám fakt tu radost, nebo ji vyjadřuju tak, že ji prostě hraju, protože to já nevím, jako. Ale zdá se mi, že když mám tu radost, tak jsem prostě až moc přehnaně šťastný, fakt jak kdyby to bylo v nějakém takovém divném filmu, takže asi ji hraju, akorát o tom nevím, ale prostě tu radost mám. Takže... Tak ono to je ještě, že jo, já třeba když mám fakt z něčeho jako fakt velkou radost, jakože fakt něco prostě bomba úplně, jako třeba když jsem ti přišla říct, že si mě přidala ta Martina Pártlová, už jsem to tady teda jednou jako říkala, ale je to taková ta jako radost, kterou fakt jakoby neplánuju, nebo jak to mám říct, tak to mám třeba taky úplně jako přehnanou radost, já nevím, jestli si z toho jakoby někdy všim, že prostě pištím a dělám jakože, jo, jakože třeba Niky, jo, úplně víš, jakože takhle mám a to je ta moje doopravdická radost vlastně, jo, že mě něco udělalo opravdu jako radost, ale když, já nevím, dám příklad, tady prostě Áďa teď přijde a donese mi třeba, já nevím, kabelku, kterou si přeju, tak já jakoby budu mít tu radost, ale ne takovou tu jako ježišmarja, jo, dostala jsem tu kabelku, ale bude to takový to jakože být na mě, tak bych jenom udělala děkuju. Ale protože vím, že by mu to bylo líto, tak musím udělat třeba děkuju, ty jsi mi koupil tu kabelku, nebo chápeš, jo, musím už nějak jakoby zareagovat, aby vlastně jsem udělala tu radost i jemu, ale normálně bych to vlastně jako já to nepotřebuju a neudělala bych to. Aha. Ale já třeba, že když jsem dostala třeba tak počítač jako k tomu, tak to měl jsem hrozně velkou radost, ale i tak se mi zdalo, že jsem to furt jakoby hrál, i když jsem tu radost měl prostě asi největší radost, kterou kdy měl, tak i tak se mi zdálo, že to prostě i tak hraju. To je zajímavý. A ještě teda už přeskočíme tady toto a vrátíme se ještě teda k tomu dotazu, co mě paní psala, že vlastně ona se vyloženě jakoby ptala, jako jestli, když vám vadí nový věci, tak jestli vám vadí i právě třeba nový hračky a takovýhle jako. To jsem si taky jako totiž právě nikdy jako nějak nevšimla. Spíš naopak jako by třeba ztráta té hračky, že jo, nebo tak, to jako jo, to jsme vždycky jako tak měli, ale... To já spíš naopak chci tu novou hračku. No, ale taky si myslím, že jako a třeba Denisek, tak ten spíš to má teda tak, že když dostane jakoby autíčko, tak má prostě radost, že jo, protože má rád prostě všechno, co má kola, a když dostane prostě něco, co jakoby není autíčko, tak ho to vlastně jako by nezajímá, ale jako není to, že by se ty věci bál, nebo že by ho prostě jako vyloženě odmítal, prostě jeho jako nezajímá. Je třeba, ale ten Denisek, tak když třeba dostane to autíčko, tak on ale prostě jakože je šťastný, hodně, no. Ale když třeba dostane, já nevím, prostě něco, co ho nezajímám, tak on se to vezme a řekne Prostě, to je všechno. Přesně tak, no, že mu je to vlastně jedno. No. Jako. To je to. A ještě, to nevím, jestli si budeš ještě jakoby pamatovat, jo, protože už je to poměrně jako dlouho, jako když jsi byl dítě a teď si myslím, že už to tolik totiž jako nemáš, ale ještě se mě třeba jakoby jedna slečna jako, nebo paní ptala, já nevím, jestli si to taky pamatuješ, ale jako no, zrovna tohle není úplně tak dlouho, takže to by si pamatovat mohl, protože to je třeba půl roku zpátky, kdy jsi s tím ještě fakt problém jako měl. Jestli víš, mám takovou tu mikinu, která vypadá, že má švy vlastně tady jakoby nahoře, jak kdyby byla obráceně vypadá a ty jsi vlastně strašně nechtěla, ať ji nosím, že ji mám jako obráceně, že prostě já už ji od té doby nenosím, takže možná nevíš, kterou myslím, ale má takhle prostě. Víš, co to je šéf? Jo, to je tohle. Jo, a vypadá ta mikina vlastně, vypadá, jak kdybych měla takhle jakoby v obráceně, že ty švy má vlastně tady jako všude nahoře vlastně. A ty jsi ten, jako fakt to není tak dlouho, protože já mám asi třeba půl roku. A ty jsi na mě jako hnedka, ne, to máš špatně, prostě oddělej si ju, sundej si ju, jo, a byl super jakoby nepřičetnej prostě. A stejně tak, to se stalo taky docela poměrně nedávno, že jsme byli vlastně u babičky, já jsem měla jako ledvinku novou a ty si něco chtěl ukázat a říkáš jako, že kde máš ledvinku, protože jsem to tam měla, já nevím, nějakou, tu kreditku, jestli pamatuješ, nebo jako kartu tvojí. A já ti říkám, já mám ledvinku tamhle. A ty jsi úplně jako si k ní stoupla, úplně, to není tvoje ledvinka, to není ona. Pamatuješ si to, jakože... Protože já jsem nevěděl, že máš novou totiž. No, že jakoby, no prostě, takže to chci říct, že jako nemáš rád nový věci a i na mě. A i hodně se stávalo, že třeba vlasy, když jsem si nějak výrazně jako změnila, tak ti to vadilo a tak dále. Nebo jako
když ti to řeknu, jo? Že ty, když mi to oznámíš, tak mi to nevadí, ale třeba s tou ledvinkou, tak já si jdu prostě pro tu tvoji ledvinku a ty bez toho, abys mi řekla, že máš třeba nějakou jinou, tak já jdu pro tu ledvinku a vlastně nejdu. Jasně, protože hledáš jinou, chápu. No a teď mě jde spíš jako o tom, že ještě třeba taky, a teď to dělá vlastně i Denisek, a ty jsi to měl teda úplně jako šílený, ty jsi kvůli tomu mýval takový záchvat, když byl dítě, že třeba jsem šla vyníst do popelnice a vzala jsem si třeba taťky boty, jenom jako na rychlovku prostě to, a ty jsi mě nechtěl pustit, ty jsi úplně řval, že to jsou táty boty, že prostě nesmím, že jako to. A Denďa to teď teda začíná dělat taky, že už jako fakt vnímá rozdíl mezi mýma a Ďovýma a tak dále. A teď jde jakoby o to, že tady jako se mě někdo jako ptal, jestli se nám třeba někdy stalo, že jsme byli třeba, nevím, na ulici, na hřišti někde a měl někdo třeba čepici stejnou jako já a vám by to vlastně vadilo, protože byste mysleli, že je to mámy. Já si myslím, že nám se to nikdy nestalo, protože my se teda popravdě jako vyhýbáme docela hřištím a takovým jako věcem, kde by prostě byli jako lidi. Že se nám to nikdy asi nestalo, takže to asi nedokážeme jakoby posoudit, že tady tohle. No, tak... Ale teď už by mi to vlastně... Že byste už asi pochopil, že to je prostě stejná věc. Teď už by mi to nevadilo, protože teď už vím, že to je to, protože dřív, tak totiž já jsem nikde třeba neviděl stejnou věc, že? Ale teď chodím do obchodu a třeba tam je 10krát moje mikina prostě, jakože chápeš. Že už takové pochopil, že to nemusí mít jenom jeden člověk, tu věc. No. Tak to je super. No a jak se těšíš na Vánoce? Hodně. A co si přeješ k Ježíšku? Psal jsi Ježíškovi už? Ne. Máš nějaký zpoždění, jindy píšeš v září? Nevím, ale já se přeju jen peníze. Jenom peníze, nic jiného, ani to 3D pero. To 3D pero, to si musím napsat. Tak jo, tak jdeme psat Ježíškovi a zase jo, příště se na vás ještě něco? Jo, k čemu vlastně? Jo, hlavně ještě k tomu, třeba když má někdo stejné oblečení nebo něco, tak já chci jen říct, že já jsem si to hlavně i uvědomil, že třeba, i když jsem byl menší, jako, tak si myslím, že jsem měl zrovna tričko. On tam byl nějaký kluk, který měl to stejný tričko, takže já jsem si jako myslel, že mi ho vzal nebo něco a potom jsem se podíval na to svoje a zjistil jsem, že mám to stejný, takže mám akorát stejný jako on prostě. Takže od té doby si myslím, že jsem věděl už jako, že prostě takhle to funguje, že někdo má stejný něco jako já. Prostě. Tak super. Tak když tak si o tom můžeme ještě popovídat třeba příště, kdyby tě ještě k tomu něco jako víc napadlo, že bychom mohli rozebrat tady ty věci třeba z dětství ještě nebo tak. Jo, tak my vám děkujeme, že jste se na nás zase dívali a těšíme se na příští díl. Ahoj!